vaše odveta s Uherským Brodem dopadla podobně jako první zápas 4-1. Jak tento zápas hodnotíte? Tak hodnotím ho vladně, protože jsme potvrdili ten náš výsledek ze základní skupiny. A hlavně chtěl bych poděkovat klukům a hodně pochválit, že prostě zvládli a dokázali, že jim pátý místo patří určitě právem. Jak jste spokojení se svými výkony během celého mečera? Myslím si, že jsme tam měli takové dvě utkání, kde jsme určitě mohli zahrát lépe, ale myslím si, že to naše umístění odpovídá tomu, co jsme tady předváděli. Možná, kdybychom zvládli to utkání s Hradcem, tak bychom třeba mohli bojovat do plesku, ale tohle je asi to, kam teďka momentálně patříme. Jak se vám líbilo u nás ve Znojmě? Jo, tak Znojmo je pěkný, škoda, že se nepovedlo malinko počasí, ale myslím si, že to byl povedený turnaj a klukům to přineslo hodně cených zkušeností. A poslední otázka, koho typujete na celkového vítěze? Myslím si, že Vítkovice to zvládnou především díky té jejich první lajně, i když to nebudou mít tak jednoduchý, protože budou hrát vlastně první těžký zápas, tak ta jejich první lajna to zvládne a vyhrajou. Děkujeme za rozhovor, ať se daří.